Přeji šťastný nový rok. Chtěl bych vám ukázat svůj model německého bunkru z věží Panther. Tyto bunkry se vyráběly se 3 různými základnami, buď betonovou, nebo ocelovou, nebo dřevěnou, a často měli vystuženou střechu věže a střechu bunkru, aby odolala dělostřelecké palbě. Výzbroj bunkru byla věž tanku Panther s 75 mm dělem. Toto dělo bylo velmi dobré a střely z něho létaly s plochou trajektorií letu. Dělo vycházející z této konstrukce používali Francouzi na svém lehkém tanku Střela 75 a tento tank používal i munici z kanonu Panther. Přeji šťastný nový rok a něco si nechám na příště.